Zdravím vás, přátelé, jsem Tajfun. Přátelé, všem vám přeji z nového dne plnou náruč. Zdravím vás s úctou a láskou. Dnes na farmě pokračujeme v opravách, pracích a povinnostech tam, kde jsme skončili. Pustili jsme se do dveří. V kolik jsi šel spát, Gökhan? Když jsem šel spát, bylo 12. 12. Hele, všichni jsou tady. Jakmile jsme začali natáčet video, všichni se sem nahrnuli. Pojďte. Stačí, mladí, pojďte sem. Schromážděte se. Včera jsme s kamarády skončili v práci kolem 11:30 v noci. Před půlnocí. Vstoupili jsme do porodny, držel jsem baterku. Snažíme se pracovat v té tmě. Brácho, spěchali jsme, abychom tam byli co nejdřív. Proč jsme spěchali? Gökhan, můj bratr, se s námi dnes loučí. Uvidíme se, brácho. Na cestě. Pojďme se teď rozejít. Hele, Gökhan, pojď sem. Hele, já mám Gökhana rád. Podívej, někdy mě fakt rozčiluje. Někdy mě opravdu rozčiluje, ale mám ho rád. Tak toho Bůh stvořil. Je potřeba ho takhle přijmout. Ale protože odjíždí, teď rychle řekl, brácho, udělejme, co můžeme. Dnes v 5:30 večer odjíždí. Teď jsou 2 hodiny. Na jedné straně pracujeme, na druhé straně mám v sobě smutek a úzkost. Smutek, úzkost. Po odchodu Gökhana Buben... To byl vtip, fakt, může to být takhle, nevíš, že tě miluju. Hele, teď mě něco napadlo. Hm? Teď to tady budeme řezat. Dobře. Říkám si, mám tyhle kousky dát taky nahoru? Brácho, podívej, to jsi fakt borec, Gökhan. Tvou sochu tu postavím, Gökhan. Kam? Slibuji, Kam? přímo na tenhle sloup. Podívej. Co se stalo, synu? Ty stranou. Teď jsme začali připravovat dveře, ukážu vám je. Mám na vás prosbu, předtím mě nesklamte. Já to ukážu. Gökhan, pomalu, jsme tady jen lidé. Mám na vás prosbu. Pokud byste mohli podpořit toto video tím, že mu dáte like, přihlásíte se k odběru a zanecháte komentář. Budu moc rád, přátelé. Podívejte, tohle jsou dveře, které vidíte. Minule jsem říkal, že je to plech s baklavovým vzorem. Tohle uděláme pro dům na farmě. Momentálně Gökhan připravil jeho kostru, udělal rám a přivařil panty. Přišroubovali jsme plech. Plech také přišrouboval. Jen to tady odřízne. A ještě to dá nahoru, že? Ano. Ano, tady to uřízni, tam dej rovnou, ať se daří. Vzhled dveří zůstane neporušený. Farma se proměnila v dílnu na dveře. Podívej, teď vám to ukážu. Všude jsou dveře. 1 dveře. 2 za tebou, ty jsou taky. 3 tady. 4 tady. 5, 1 je venku. Všude jsou dveře, přátelé, všude. Trápíme se s tím už od 8, brácho. Jo, od 8. Brácha mi řekl, ať ráno pospíchám, nastavil jsem si budík na 6:40. Probrat se mi trvalo asi hodinu. Přišel jsem, řekl, že začneme. Gökhan vše nařezal a připravil, já to natřel, přátelé. Jak vidíte, je to celé černé. Je to čisté, povedlo se to hezky. Pak byly dveře tohoto domu bílé. Já jsem je sundal. Ty jsem také natřel, teď tady schnou. Ty jsem také natřel na černo. Má pěkný matný černý vzhled. Natřel jsem je zevnitř i zvenku, jak vidíte. Nechal jsem je schnout na slunci, ještě nejsou úplně suché. Pak to odneseme domů. Druhou bránu jsme už také natřeli, byla také bílá, ukážu vám ji. Tu jsme vlastně nemalovali my. Pokud si pamatujete, minule k nám přišli naši sledující, Tajfun brácha nám přinesl maso a tak. Nedávno jsme měli zase hosta, zdravíme ho odtud. Hezky to natřel, odvedl dobrou práci. No teda, podívej se na to. Továrna chce dveře zpátky, továrna. Tajfune, prosím, podívej se na to video. Továrna chce zpět dveře, hodně se stalo. Tohle se stalo, protože jsme to tady nenatřeli. Ne, venek jsme nenatřeli, je v původní barvě. Proč je spodek trochu natřený? To je Tajfunovo natření. Proč tohle nenatřel? Pojďme to sundat, brácho. Za chvíli to taky natřeme. Teď to taky zvedneme a dáme sem, přátelé. Za chvíli natřeme i tuhle stranu. Důvod, proč to všechno natírám, je tenhle. Psi to úplně zničili. Odstranili barvu. Poškrábali to a tak, natřeme to pěkně na černo. Ať to dobře vypadá, tyhle plastová okna natřu, teď jsou bílé. Tady to taky zakryju, udělám to černé stejně jako tady. Teď lidi v komentářích řeknou, co je to za nepořádek. Brácho, pracujeme tady. Pracujeme. Všude je nepořádek. Všude je nepořádek. Všude je něco, pracujeme. Pojď sem, Gökhan. Kolejnice posuvných dveří byla ve špatném stavu.
Právě jsem jí natřel, ještě neuschla. Po zaschnutí se barva usadí. Tyto dveře byly také šedé. Natřel jsem je na černo, teď vypadají lépe. Původně měly antikorozní barvu. Dnes za chvíli přijde bagrista, přátelé. Zde necháme vykopat žumpu na WC. Jsou tu takové malý minibagry, víte? Proto jsem ho zavolal, když už Gökhan přišel. Kam myslíš, že bychom měli dát žumpu? Opravdu nevím, brácho. Když trubku prodloužíme, zůstane ve vzduchu místo, aby byla dole, že? Přesně tak. Kdybychom to dali tudy. Pojď sem a ukaž, co je za tímto místem. Nejde to, podívej, tady je to u drátu. Necháme to tady takhle vykopat, že? Ale tady to bude malé. Proč jako? Takhle od téhle tyče. Chlape, tohle je snad bytovka? Není to bytovka, ale je to v linii s betonem a tyčí. Až sem? Jo. Chlape, to je moc velké, jsi blázen? Ne, kámo, bude to hluboké. Bude to hluboké, ale já to počítám takhle. Co se stane? Kdybychom kopali odtud až sem, kdyby to šlo tudy, kdyby to takhle dal, kdyby kopal, je to hotové. Tady to bude patřit k umyvadlu. Jo? A ještě na druhé straně ten z kuchyně. Tam to není potřeba, ať to z kuchyně teče do země. Hlavní je stejně místo pro toaletu. Ať to teče do země, tohle není tržiště. Voda poteče do země a vyschne, ne na cestu či ulici. Až přijde bagr, necháme to tu vykopat 2 nebo 3 metry podle potřeby. Nahoru dáme výkos palety, rozumíš, že jo? Přesně tak. Není třeba moc detailů, nakonec je to jen kontejner. Tysoni! Hele, podívej, na Tysona se přisála klíště, Gökhane. A je pořádně velké. Podívej, spadlo klíště, hele. Klíšťata rozhodně neberte do ruky. Podívej. Sakra, nechytili jsme ho, utekl. Kam zmizelo to klíště? Asi má ještě čas. Jsou tam ještě další klíšťata? Gökhan, je jich tam hodně? Podívej se, brácho. Na tyto klíšťata nesahejte. Tohle je americké klíště, velmi zákeřné. Teď ho vyhodím ven, je to taky živý tvor, nezabíjejme ho, je to hřích. Tak ho tam vyhodíme, ať si tam jde. V létě, když se oteplí a je tráva, jsou tam vždycky klíšťata a blechy, podívej. Ještě jsem mu neudělal ošetření proti vnějším parazitům. Proto jim musíme udělat ošetření proti vnějším parazitům, aby na ně nelezla klíšťata a podobná havěť. Všude přibylo trávy. Proto, teď Gökhan. Co děláme, mistře? Brácho, začínáme. Začínáme? Teď už bouráme a rozbíjíme. Takhle to vypadá fakt dobře, že? Přesně tak. Kdybych natřel i druhou stranu posuvných dveří, bylo by to čisté, nejdřív to ale dodělám. Jedny dveře děláme do domu a druhé do porodny, ukážeme vám je po montáži. Je 2:30, stihneme, co půjde. Co nestihneme, zkusím nějak zvládnout sám. Gökhan, vezmu si kameru. Vezmi si kameru, brácho, vezmi si ji. Pojďme se podívat na našeho mistra. Náš mistr předvádí show, opravdu show. Řekl jsem Gökhanovi, synu, otevřeme ti prodejnu dveří. Brácho říká, nech mě nejdřív vyřešit tyhle věci, pak se uvidí. Protože tím, že každý den dělal dveře, začal je dělat čím dál lépe, že jo? Přesně tak. Ruka si na to zvyká, že jo? Protože si na to ruka zvykla, pořád to dělá. Protože udělal 5 až 10 dveří, kdybychom dělali všechny, bylo by to 20. Tohle pohodlí vždycky taky. Teď mu bere ten jeho příděl, brácho, Tyson. Tyson, synu, pojď pomoct. Jaký jsi to učil? Jak rychle tohle zvládli? Viděl, že jsem se sklonil. Určitě ke mně přijde. Ten kus, který jsme odřízli ze spodu, přijde sem. Tím to tam taky uzavřel. Přátelé, teď nám přijel bagr. Začal tu kopat tím malým bagrem, brácho, víš, o kterým jsem mluvil. Přivezli jsme jeden z těchto. V té šířce, o které jsme mluvili, vykopeme 2 metry. Doufejme, že to bude pevné a pěkné. Nakonec to rozprostřeme po zemi. Natašo, uhni, ať se podívám. Mistře, vítej, mistře. Děkuji za přivítání. Co se stalo s červeným masem? Počkej do konce rekonstrukce. Až skončí rekonstrukce, jo? Jakmile slyšel o červeném mase, hned se natáhl. Hodně štěstí v práci.
Dobře, Noro, starej se o své mláďata, holčičko, nic se neděje. Nora se tam taky zbláznila. Brácho, pojďme tu udělat žumpu. Ať máme klid v hlavě. Protáhnu sem trubku. Sem dám, Víko. 2 metry nám budou stačit. I psi si sedli a sledují bagr, podívej se tam. Všichni jsme se tu seřadili. Náš národní sport je koukat na bagr. Jak bys na to udělal, Víko? Ne? Jak na to udělat, Víko? Mám tam dát paletu? Jasně. Na internetu jsem viděl, že tam lidé hází pneumatiky. Gökhan, naše slavná bagra je tady. To je teda velké. Je na farmě ještě další práce? Máme ještě nějakou jinou práci? Necháme ti vykopat i jeden hrob. Nerozšíří se to až k Norině kleci? Co kdybychom otevřeli její dveře? Kámo, on ty kameny rozprostře, ale co když je nerozprostře? Rozprostře je. Pšt, pojď sem, pojď. Ti tady taky čekají na myš. Nataša a Asie jsou naštvané. Tohle tady děláte nepořádek, tohle. Někdo včera napsal pod video mou obvyklou větu. Utíkej Asie, utíkej támhle, protože se pořád motá pod nohama. Ten komentář mě pobavil. Asi je. Myslíš, že se to kvůli tomu propadne? Ne, to se nepropadne. Takže máme dát gumu? Nevím, myslím, že to není potřeba. My jsme nic neudělali, udělali jsme přesně to samé jako tohle. Zase se soholil? Ten chlap je v balíku, kámo. Kámo, vydělal jsem si jenom na holení. Ale nech toho, mistře. Šel jsem k holiči a ostříhal jsem se na nulu, aby vlasy půl roku nerostly. No tak, bracho. Jasně. Asie, co se stalo, Asie? Nejspíš čeká na myš. A ještě prý vylézají hadi a podobně. Já taky tady skočím. Asie, Můžeš ten drát prosím natáhnout? Funguje to? Dobře, je to tím, že je to dole rozbité. Dobře, teď už je tady sloup. nesloup, že jo? Proč jsme to udělali takhle? Vzali jsme to moc ze zadu. Ale jinak to nešlo, samozřejmě. Do toho bagru se vejde jenom málo, že jo? Tenhle bagr zvládne vykopat maximálně 2 metry. Ne, myslím tím směrem. Chci to tady oplotit. Dozadu zasadím zeleninu. Vem si, přivoň si. Asie je největší hlídač zahrady. Podívej se na Dedeho hlavu. Všichni čekají na myš. Gökhan, pojďme se podívat ke dveří. Podívej, tamhle to je. Jak to mistr udělal, mistře? Dveře jsou tam. Pojď sem, Gökhan. Vchodové dveře. Natáša. No teda. Ten chlap to přečetl a požehnal, mašala. Podívej se sem. Je to trochu křivé, ne úplně rovné. Byl jsi tady, co, Gökhan? Ne, to je v pořádku. Takové drobné chyby se stávají. Brácho, pro tebe bych se rozkrájel. Já jdu, uvidíme se. Díky, skvělá práce. To si teda předvedl opravdu skvěle. Jsem opravdu unavený, bože můj. Možná by bylo lepší dát tu vrchní část rovnou na černé vlasy. Na horní část, že? Nevypadalo by to pak černá, žlutá, černá, šedá divně? Nevypadalo by, bylo by to úplně normální. A to je navíc ještě z druhé ruky. Říkám, přátelé, kdybychom to tady uřízli a dali sem... Vypadalo by to líp, protože vršek je rozdělený. Jinak jsou dveře pěkné. Teď je namontujeme doma, to bude ono. Karame, co tam děláš? Ty rošťáku Karame, běž pomoct bagru. Zavolali jste mi bagr. Já benzín nepiju, pij ho ty. Je tam spousta psů, ale žádný nenavrhne, že by mohli hrabat společně. Nenechali by nám přivést bagr. Ať už práce s bagrem skončí, kamarádi. Potom podívej, je to fakt dobré. Je to pěkně hluboké, no teda. Asi je, uklidni se. Pobývá. Za chvíli budeme pokračovat.
Přátelé, rozloučili jsme se s Gökhanem a dnes pokračujeme. Včera jsem natočil video, ale nenahrál se zvuk. Ukaž mi Tysona. Tyson! Tyson, pravý syn Argentiny. Mašallah, můj synu, můj lvé, obětoval bych se za tebe. Brácho, včera jsme udělali dveře do domu, pojď, ukážu ti je. Tak to teď vypadají naše dveře. Teď je to takhle, jak vidíš. Takhle máme zamykací systém a další věci. Vlastně ještě je to čisté a rovné, ale včera jsme to museli udělat narychlo kvůli naléhavosti. Kvůli naléhavosti jsme to udělali rychle. Ta část se zámkem je křivá. Horní plechové části jsou taky trochu křivé. Celkově je to pěkné. Aspoň teď má dům dveře. Dřív dům žádné dveře neměl, musíme se na to dívat z té lepší stránky. Tady jsem koupil pěknou kliku. Klika je nasazena. Odemkněme zámek. Takhle. Vnitřek je taky takový. Pojďme se podívat dovnitř, podívejme se do domu. Dobrý den. Uvnitř domu to vypadá takhle. Proč jsme sem dali dveře? Místo běžně využívají zvířata, ale já to tu uklidím a opravím, jak jsem říkal. Proto je zásadní, aby sem zvířata nevnikla. Proto jsme se rozhodli nejdřív dát dveře, potom se pustíme do rekonstrukce postupně v průběhu času. Teď to není nutné, není to akutní, ale časem to tady dám do pořádku. Tohle místo bude opravdu drahé, přátelé. Omítka, úklid, zakrytí. Vidíte sami, je to ruina. Tady máme opravdu hodně práce. Budeme postupovat dál. Nejprve jsme chtěli vyřešit dveře. Podívejte, zavřu je takto. Jen tady tomu zbývá jeden zámek, sem dám zámek. Ale teď, jak vidíte, musíme jen zavřít tu horní část. Naše dveře vypadají zevnitř takto, zvenku, tak jak jste viděli. Pojďme zase ven. Tysone, už tě nepustím, boncuky jsem pustil, chlapče. Pohledný chlapče, charismatický chlapče. Tento zámek bych normálně nekoupil, ale pružinový už v železářstvích nemají, všude je vyprodaný. Vzal jsem tenhle, ale i ten poslouží. Ten druhý vypadá lépe, ale i tenhle stačí. Počkej, nech mě to pohladit. Nech mě to pohladit. Proč se můj kluk zbláznil? Proč se můj hezký kluk zbláznil, můj hezký kluk, žárlivý Tyson? Táta Tyson se naposledy hodně naštval na Odina, jak víte, přátelé. Rychle, otáhni ty kozy, podívej, navzájem se trkají rohy. Souboj psů skončil, teď začal souboj koz. Pustil jsem je před 2 hodinami, ať se napasou. Teď už kozy pouštím denně, přátelé. Naštěstí jsou naši psi velmi klidní, podívej. No teda, ať ti Bůh žehná. Pamuk a Köpük spolu bojují. Kdo vyhraje? Já říkám Pamuk. Tohle je Pamuk, přátelé, s dlouhými vousy. Pojďme se podívat, jaký je aktuální stav dveří tady. Všichni mi říkali, ať Sky odtamtud vezmu, že to pro něj není vhodný a je tam smutný. Brácho, uděláme to takhle. Skyho si odsud nevezmeme. Brácho, Sky všechno ničí. To má jen jedno řešení. Tady má řetěz, víte, přes den ho zase připoutáme, večer zavřu jeho pokoj, jen tak to jde. Přes den ho zase připoutáme sem, večer ho zase zavřeme, hotovo. Vím, že Sky by měl být venku, aby byl čistý a v pořádku. Brácho, prostě se perou, hádají se. Sundáš šroub i matku. Kdyby sundal tu matku a začali se prát beze mě, byl by průšvih, proto. Ale udělám to, jak jste řekli, přivážu to sem a večer to zavřu, přátelé. Tyto dveře jsou dobré, Tony jsem sem zavřel, protože hádala. Díky bohu tyhle dveře jsou také pevné, nedokázali je rozbít. Momentálně nemáme žádný problém, za chvíli přibiju prkno na záchodovou jámu, připravíme to. Zaútočí Escobar na Rockyho, když ho pustíme? Escobara už taky znáte. Pokud nevíte, tak vám to řeknu, Zejnu jsme poslali pryč. Teď je její klec prázdná a místo ní tam dám Escobara. Já si vezmu Escobara. Esko by zaútočil na kozy, počkej. Počkej, Esko, vezmu tě na vodítko. Vezmu tě na vodítko. Pojď, ukážeme ti ty dveře, pojď. Vezmeme i dveře Porodny a Escobara, tady. Moje boncuk, moje kozy se pasou. Tohle jsou moje děti, tohle. Mašalách vám. Kozy, psy, víte, jak moc mě všichni dělají šťastným? Přísahám, že je ráno sledovat mi dělá radost, přátelé. Bončuk, pojď sem. Asi je buď hodna. Asi je, nebuď rozmazlená, nic neříkej kozám, nezlob, nežárli na kozy, ne Natašo. Ne Natašo. Oni je nekoušou, jen si takhle hrají. Chápeš? Jen si hrají, nechte je být.
Nedělejte nepořádek, ať Boncuk není naštvaný. Proč se ty kozy snaží pářit? Podívej, musíme podojit tu věc. Karamel. Karamelovi se vemeno úplně nafouklo. Struky na vemeni jsou úplně nateklé. Mám karamela podojit? Počkej, nejdřív je zavedeme dovnitř a pak ho podojíme. Pojďte, podojíme ho a ukážu vám dveře do porodnice, přátelé. Jak se máte, miminka, moji lvíčci, moje lásky, moje krásky? Včera večer jsem Dede narazil hlavou, ale to vám ani nemůžu popsat. Teď se podívejte, tady jsme neměli dveře. Tady jsme udělali takové dveře, přátelé, u vchodu do porodnice. Teď tu máme pěkně takové dveře. Psi si zvykli, protože tam nejsou dveře. Nevědí, myslí, že tam nejsou dveře. Dede večer přišel, chtěl vletět dovnitř, narazil a odrazil se zpět. Udělal jsem sem dveře, protože jsou potřeba. A taky jsem dovnitř dám psy. Hledali jsme, kam je zavřít, tak je zavřít sem. Pokud nějaký pes utekl zevnitř, ať tu zůstane. To jsme udělali, dveře do místnosti udělám taky já. Jednoho z nich už máme připravenou kostru, to taky zařídíme. No a ta farma teď? Takovou rekonstrukci jsem udělal, brácho, aby psi neutekli. Aby se neprali a měli pěkné čisté místo. Zabývám se tím, protože naši psi nejsou obyčejní. Všichni jsou to bestie a tohle jsou bestie budoucnosti. Tohle jsou také budoucí bestie. Proto musíme udělat něco pevného a odolného, aby to nerozbili, že jo, princezno? Nezbedná princezno, mám tě pustit, holka moje? Hele, moje malinký miminko, prinčno, mláďata už tě přerostla a jsou z nich velikáni, díky bohu. Lásko, moje miminka, podívej na jejich krásu. Podívej na jejich krásu. Pojďme ke klecím, dnes ráno jsem teprve vstal, přátelé, už jsou to 2 hodiny. Nejprve jsem vypustil kozy a pak si lehl. Byla zima a dnes asi bude pršet. Klece jsme ještě neumyli. Pojďme se tam podívat a trochu uklidit. Potom udělám výkon na žumpu u toalety. To připravíme. To trochu upravíme, abych tam teďka mohl dát něco provizorního. Hlavně, aby tam nespadly psy nebo tak. Takže na to musíme dát nějaké víko. Pak půjdeme do detailů, brácho. Tak pojď, ukaž ty naše lvy, miminka. Pusaté, proč si nesnědl svoje jídlo, pusaté? Zlobivý pusatě. Mám pustit pusata? Řekne něco Rokimu? Ne, neřekne. Řekneš něco, pusaté? Pojď sem, ať ostatní psi snědí pusatovo jídlo. Stejně kdyby pusat něco řekl Rokimu, Roky by ho zmlátil. Žádný problém. Asia. Krásko, jak se máš, pustíme Asiu? Je tu nějaký pes, který by mohl Asiu napadnout? Ráno je nejdřív pustíme, ať se děti projdou, přátelé. Je tu někdo na souboj s Asiou? Není. Asio, pojď, ještě si nejedla. Holky, proč jste dnes málo jedli? Rejno, mám tě pustit? Rejna se vykakala se do misky s vodou. Proč jsi to udělala? Rejno, tebe nemůžeme pustit. Destana můžeme pustit. S Destanem. Někdo z vás zvracel, proč? Zvraceli jste asi kvůli přejedení, jiný důvod není jasný. Jíš jako dobytek, Destane, pořád máš hlad. Co pak někdo sní 5 kilo kuřete za den? Jíš jako dobytek, jak bys nezvracel, Destane? Ty jsme taky pustili. Počkej, pojďme dovnitř přivést ty kozy. Karamel podojíme. Počkejte, mladí, Natašo, ne. Bončuku, pojď dál. Bončuku, pojď sem. Bončuku, projdi. Projdi, Bončuku. Bončuku, pojď dovnitř. Roky, nedotýkej se. Teď můžeš projít, Bončuku. Ne, Destane. Rychle, podržím Destana. Pozor, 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 pozor. Ty potížisto. Jak jsi sem vtrhl, co? Počkej. To mě fakt rozhodilo. Všichni vešli dovnitř. Zahrada byla úplně vzhůru nohama. Počkej, podívám se. Destan, pojď dál. Roky, buď hodný. Roky se na Destana naštval. Teď máme podojit Karamela? Tak pojďme podojit Karamela. Potřebujeme kýbl. Teď. Počkej, tady zbylo trochu ječmene. Dneska ještě půjdeme koupit krmivo pro kozy. Teď to udělám. Nasypu tam trochu krmiva. Vždyť už tu nic nezbylo. Aha, i tohle došlo. Můžeme Karamela podojit bez jídla? No, zkusíme to, brácho. Zkusíme to?
Počkej, Bončuku. Nech mě podržet Karamela. Počkej chvilku. Mimochodem není snadné podojit kozu, utíká. Počkej, Bončuku, co to děláš, chlapče? Bončuku, chceš, abych podojil tebe? Bončuku, chceš, abych tě podojil? Buď hodná, nezlob. Aha, Karamel přišel. Pojď sem, Karamele, pojď. Bismillahirrahmanirrahim. Teď. Mašallah. Tak pojďme Karamela pořádně podojit, brácho. Pejskař Tajfun se stal pastýřem, chybělo jen dojení kozy. To jsem se ještě úplně nenaučil. Postupně se to učíme. Misku jsem teď dal do špinavé nádoby. Dám to psům, ať to vypijí. Počkej chvilku, dědo. Nedělej neplechu. Počkej ale chvilku, děťátko. Počkej chvilku, děťátko. Nespěchej. Počkej, Boncuku, sakra. Boncuk taky přišla a bouchá mi do misky. Počkejme chvilku. Počkej, synku, počkej. Přátelé, protože jsem teprve nedávno začal dojit, ještě jsem si na to úplně nezvykl. A taky před sebou nemá žádné jídlo. Karamel neposedí v klidu. Stůj, Boncuku, stůj. Boncuk mě taky trká bokem, darebák. Chlapče, stůj. Jsi blázen, nechceš, abych tě podojil? Počkej, nejez to s ní mikrofon. Počkej, kamo. Bončuku, podívej, teď ti rozbiju hlavu. Počkej. Na jedné straně s Bončukem do sebe trkáme rohama, víš? Mašallah, holka moje. Ať je to požehnané. Bončuku, kvůli tobě jsem neodpočinul, počkej. Dobře, no. Pojď, Roky. Vem si to. Ať se Roky a děda taky napíjí z karamely na struku. Něco tam zbylo, udělám to znovu, brácho. Bončuk mě hodně obtěžoval. Ten blázen mě pořád naráží rohem. Toho předtím bylo ještě o polovinu víc, ale video jsme přerušili. Boncuk ho kvůli němu schodil. Karamel je podojená. Dorazil i Faisal Baba. Karamel podojím až příště večer, aby měla plná vemena. Tak pojďte, teď si vezmu hřebík odtamtud. Asiu a Pusata jsem už taky pustil. Psi se zbláznili, brácho. Počkej chvilku. Ispenč. Víš, budeme přibíjet výkote studny proto. Nejdřív to tam dáme do pořádku a pak umyjeme klece. Ty klece ještě nejsou moc špinavé. Ráno jeste brzy, přátelé. Pojď dál, Roky. Počkej, holčičko, nechoď pod nohy. Pusat baba, pojď sem. Podívej, Faisal si na kozy tak zvykl. Vidíš, teď už s ním u plotu stojí bok po boku, synku. Co kdybychom ti koupili kozu, Faisale, a dojili ji? Prý se oslí mléko dobře prodává, synu. Vidíš Boncuka? Toho darebáka jednou podojím. Snaží se mě udeřit rohem. Kde jsou moje kravičky, co dělají miminka? Co dělají moje lásky, počkej, holčičko. Pojďte sem. Teď tam půjdu. Zařídil jsem 2 kusy o rozměrech 5x5. Ty rozříznu a udělám z nich čtvercový víko. Pak vyplníme střed. Dnes uděláme jen 1 víko, přátelé. Jde o to, aby psi nespadli dovnitř. Potom udělám něco jednoduššího. Nastavíme trubky a podobně, odpad z domu, tedy z kontejneru tam přivedeme, takže to pro nás bude septiková jáma. Má výšku asi 1,80 m. Teď. Mládeži.
Všichni jste se sem nahrnuli. Pojďme ten hřebík dát sem. Podívejme se na ty prkna, pojďme je odtamtud vytáhnout a pak přijít. Počkej, pusaté, tati, neplece. Teď, brácho. Nakreslil jsem místa, kde budu řezat. Tady je to hluboké, takže kdyby tu teď psi spadli, nedej bože kamarádi. Takže neriskujme to, pojďme na to hned udělat víko. Dobře, nechme teď psi stranou. A ještě kdyby tam spadl třeba Faisal nebo někdo takový, máme na krku další problém. Vylez, no tak vylez. Vylez. Teď. Tohle jsou místa, kde to budeme řezat. Kde to bylo? To místo jsme označili. Máme tuto kotoučovou pilu. Dobře? Prkna rozřízneme na označených místech. Utíkej, Natašo. Nemotejte se pod nohama. Bismillahirrahmanirrahim. Teď. To je v pořádku. Jaká měla být vzdálenost mezi nimi? Počkej chvilku. Na to jsme zapomněli. Tak to taky změříme. Doufejme, že to, co máme v ruce, tam bude stačit. Vzali jsme to od spodu, v tom je problém. Tohle tady uřízněme, brácho. Dobře, pojďme to taky uříznout. Teď. Ale potřebujeme ještě jeden takový, že? Protože budou 4. Počkej, uvidíme. Máme vůbec nějaký díl? Nebo kousek z tohohle? Uřízněme to. Pojď sem, Natašo. Dobře, zkusím to. Teď. To je ono. Teď, brácho. Připravme si tu kostru, ano? Pak to pěkně stlučeme dohromady. Teď to vynuluj. To je tam a tohle je odtud. Ustup na chvilku, holčičko. Dobře, kostra patří tam, ale jak vidíte, je to takhle. Počkej chvíli, jeden z nich, nezměřili jsme to trochu špatně? Co kdybychom to dali dovnitř tohodle? Dobře, uřízneme ten konec. Zkusme to teď spojit. Tak nech mě upravit ten otvor.
Teď jsem připravil kostru, taky jsem ji spojil dohromady, kamarádi. Aby to drželo a neprohýbalo se, dáme mezi to ještě něco. Proto dám doprostřed ještě jednu tyč, teď zrovna přemýšlím, kde ji uříznu. Pojď sem. Bismillah. Teď tady. Tak je to dobré. Teď. Tohle teď přibijeme uprostřed. Ať se to neprohýbá a je to pevný, kámo. Teď je to hotový, kámo, pojďte se podívat. Nasadíme to tam, jak to bude vypadat? Bude velikost sedět. Potom přejdeme k vyplnění středu. Počkej, tohle bylo asi svisle takhle, že? Bismillah. Dobře. Viděl jsi to? Aha, podívej. Posunulo se to, ale nic se nestane. Ten prostřední sloup. Tak co budeme dělat? Tady ta trubka jde, ale když to dáme dovnitř takhle. Dobře. Tady jsme to zarovnali. Dobře, brácho, budeme to muset uprostřed uzavřít a podívám se, co tam dám, brácho. Kdybychom dali plech, neunese to. Když tam dám ještě trochu víc dřeva, podle toho to upravím. No, zatím je kostra hotová. To je důležité. Uprostřed je to snadné. Pak po stranách dám kameny, aby to neklouzalo. Ještě to upravím. Dnes máme spoustu práce, brácho. No nic, pojďme to tady pomalu dát do pořádku. Doufejme, že to za krátkou dobu skončí. Včera jsem taky nechal všechnu hlínu, co se odsud vyvezla, vysypat sem. Tady udělám záhon na zeleninu a využiju to. Pomalu tu vše dáváme do pořádku. Mějte se, mám vás rád. Nezapomeňte dát videu like a přihlásit se k odběru. Mějte se moc hezky, nashledanou. Mějte se krásně, přátelé.